Ty říkáš nezda holčičky? Ahoj holčičky. To ahoj, už neříkám holčičky. Jenom já. Já vlastně pan premiér, vy taky. Bývalý. Bývalý pan premiér. Budoucí pan prezident. Možná. Říká ahoj holčičky, jak říká Agátka. A Buš? Co ti říká? Agáta. Říká ale, pan Babiš. Pan Babiš, ale já jsem kvůli tomu měla hrozný hejtu, že jsem přezdílela jeho storíčko, což vlastně mě na to nepřijde špatnýho, ne? Tak ono si říká, že o kom se nemluví, tak je mrtvej, tak já jsem ráda, že jsi živá. Že se o tobě mluví i třeba na jiných sociálních sítích. Čauky, mňauky říkají, jsme krásný, tak holky, my jsme takom právě řešili, jak si máme na ten mobil. Ano, já se říkám, že jsi se mnou hrozně dozadu, tady sedíme na takových jako divných, to je strašně nepohodlný. Jestli si to neměla jako spolupráci, tak tohle si nekupuj. Neměla. To je fakt, na tom se nedá sedět, protože to není jako, vlastně u toho bolej kolena, tebe asi ne, ale mě bolej u toho kolena. To je tím, že sedíme u krbu, protože teď bude ta energetická krize, tak... Myslím, že budeme pálit. Ne, tak budeme brzo už jenom topit vlastně kamnama. No, ale zbírat klestí v lese. Proč ten divák dneska je? Je proto, že za mnou... Happy birthday! Tu Mia, která tady není, která je se svým tatínkem, kde má oslavu, protože oni byla se mnou. Já si pro ní jedu v 6 večer a budeme mít druhou oslavu tady. Pak budeme mít oslavu s dětma ještě tady. Ale vlastně máma byla... S dětma, s mýma dětma, to znamená s dětma, s trýdama, no tátama. S dětma ze školky. Všichni se na to těší, jako dcerou už dneska říkal, je v pátek ta oslava mý, tak on její kmotr, že? Takže... Dokonce bude clown, ke kterému se pak vrátíme, to pana Mandu musíme zpropagovat. Ale... Já mluvím hrozně rychle a holky jsou na to zvyklí. Ale co jsem chtěla říct, je to, že máma vlastně se mnou byla u prvního porodu a dneska mě rozplakala SMS-kou, kterou jsi mi napsala. Ano. Ano. A co jsem mi napsala? Všechno, nebo gratuluju ti, zase budu znovu plakat, k narození, tak narození Mie. Jsem pyšná máma na to, že jsi máma, něco takového. Ano, protože vlastně, když se vašemu dítěti narodí dítě, tak je to vlastně to nejvíc, co se těm starým matkám může stát, že to dál pokračuje. A musím říct, že Agátka měla hrozně těžký těhotenství, protože poměrně hodně bylo dramatický, protože jste se s Kubou hodně hádali. A vždycky přišla k nám domů, ale hlasy na zem plakala a já jsem říkala, pane bože, jak tohle těhotenství dopadne. Dopadlo super, máme bombu, hvězdu, Miu, miláčka. Což je neuvěřitelný, protože jak jsou všechny takový ty prenatální, jako poslouchejte hudbu a procházejte se, tak jako s tou Miou to bylo fakt drsný, jak jste se hádali a myslím si dokonce, že už nevím, jestli to říct. Se ne, nevím, co si říct, ale radši to neříkej. No tak, jako úplně tchýně taky se nechovala dobře. A je úžasný, že ta, na té Mie to vůbec není poznat. A všechny vady a křivdy se zapomněly. A proto si dneska i sdílela vlastně video s tatínkem, protože prostě půlka Mie je tatínek na zderpse. Já vím, že se chceš mazlit, a Mia je jenom, jsi jenom pejsek Mie, ty nejsi její rodič. No, kaž se, prosím tě, ano. Řekla Mia, tak přišla taky gratulovat. Nejmenuješ se Mia. Jak se jmenuje? Bonnie. No a já jsem to sdílela, právě jsem teď už měla spoustu hovorů od novinářů, jak to, že jsem sdílela Jakuba Prachaře na svém Instagramu. Holky, vy to chápete, novináři ne, takže speciálně pro vás. Jakub Prachař je otec, my. Prosím vás, k tomu můj bývalý manžel. Jsou potřeba dva. Na jedné straně máte spermie a na druhé vajíčko. Je to jako připlavání. Bez té spermie, z toho vajíčka nevznikne nic. Stejně tak, jako ta spermie, když si plave a nepotká vajíčko, taky nevznikne nic. Takže muži a ženy dohromady udělají Miušku a vaše všechny, co máte, Kubíčky, Teresky a všechny vaše děti. Ostatně i vy, co se na nás díváte, jste vznikli tak, že tatínková spermie potkala maminčino vajíčko. Takže novináři, nedivte se, že Agáta sdílela Kubu. Já jsem vlastně chtěla tím říct, že to těhotenství bylo dramatický, pak se to všechno na vlastně asi dva roky uklidnilo. A je to super, že teda už se to zase vyčistilo a dneska těm pátým narozeninám vlastně už nemusíte mít žádné hádky a můžete jenom oba dva chystat dárky a těšit se z toho. A my všichni se těšíme, že ta Miuška je takhle v pohodě a je úžasná. Je skvělá a já opravdu jsem ti hrozně vděčná, že se narodila, protože pro mě
hodina s Mijou je jak lázně. To je jak jet na 3 týdny do lázně. Že Mija je strašně vtipná a zábavná a je s ní fakt sranda. Je hodně energická. Tak. Má se sešly geny. Trautenberg a Žilkovi, to je exploze. Je to s ní náročný, ale je to prostě naše Mija, no. A měla by si říct, že tě, já jsem přišla a samozřejmě jsem začala hnedka výchovně působit a říct, proč tolik dárků? Ale Agáta mi odpověděla správně. Prosím vás, tam jsou ponožky zabalené, gumičky, ty dárky, kalhotky, ty dárky dohromady stály 2000 korun. Ale je to jenom jako zabalený v podrobných částech. Jako, aby že děti měly hodně papíru. Papíru, aby mohla rozbalovat, takže prstínky, co jsem koupila v Pepku za 40 korun. Tak jsem je... Protože... Každý zabalila zvlášť. Já jsem to tady včera balila asi 2 hodiny a říkala jsem si, ježišmarja, a brzo budou Vánoce, budu to balit znova. Já jsem ale takhle dělala na Vánoce, když jste byli malí, že jsem mi ty dárky měla očíslovaný, abyste měli všichni třeba 8. A teď jsem dokonce dělala, že jsem kupovala každému jiný papír, abych věděla, kolik už mám pro jednoho, a teď jsem ale zapomněla, třeba pro koho mám, když vás bylo 6, pro koho mám zelený medvědy a pro koho mám modrý hvězdičky, tak jsem to takhle trhala. Teď říkám, ježišmarja, komu jsem koupila tohle tričko? Tak jsem to z toho táhla, protože jsem kupovala už v září. Chtěla jsem ti říct, že máš nejvyšší čas. Já bych půlku těch dárku schovala na Vánoce. Paradoxně je Veronika 100x krásnější než Agáta. To asi napsal nějakej... Muž čítal. No, vidíš. Honzo Charvát. Tak, Honzo Charváte, neznám tě, ale můžeme se seznámit. Jste bez... Mami, děláš se známku. Neděláme, tak když mi píšeš, že jsem hezká. Tady už moje holky jsou hezký v obě. Děkuju. Ne, tak my jsme taky... Tak ty jsi ale byla v televizi, ona je nalíčená, má nějakou radcený vlasy. Já jsem dneska heč, hlídala Krišpína, jeli jsme pro dort Mije a pro dort pro moji mámu, která za chvilku sem přijede, která byla 3 měsíce se svým synem, což je její nejšťastnější čas. Protože, a to, jako ty žálíš na Vincenta, tak my ze ségrou žálíme na Štěpána, protože prostě maminka, když je ze Štěpánem, je nejšťastnější na světě, takže se právě vrací z ráje svého syna Štěpána, který po 3 měsících hlídání odjíždí zpátky na Panamu a maminku zase dává k mé sestře. Je pravda, že na babičku jste se hodně ptali, takže nebojte, živák určitě s babičkou bude někdy. No máme posvícení příští týden, souhle jsem koukala. Už takže... zase, jo. No to už je zase svatýho Václava. Toto letí. Tipné kočky. Jinak teda já si tady ohřeju polivtičku na svatýho Václava. Já mám taky premiéru filmu spolu se Štěpánem Kozubem. Tak prosím vás, chodte do kina. A co to je film? O čem je ten film? Slepičí. O pičí lásce matky. O matce, která má vlastně... Je to trošku tvůj životní příběh, když se narodil Cyril, tak má starší sestru, která je zdravá, mladšího syna, dcera. Takže ta matka má starší dceru, která je zdravá a mladšího syna, který má po úraze prostě takové, je to vlastně forma autismu a kombinovaná voda. No a ta maminka se upne na toho nemocního a tu zdravou odstrkuje. A to ty si zažila s Cyrilem. A s Vincentem, a to byl zdravý. Takže to je jedno. Ne, to je pravda. Tady mám také autistu a těším se na ten film moc. Píšu no, tady. No. Tak samozřejmě, že Štěpán Kozub hrál podle divadelní hry. Byl sice na nějakém školení, ale ta role už byla nějak napsaná francouzským dramatikem, který to teda psal podle taky skutečného příběhu v jeho rodině. Nevím, z těch 3, kdo byl on, ale myslím, že byl soused. Třeba nebo příbuzný. A spousta lidí tady píše, že už viděla upoutávku, že je to hrozně chytlo za srdíčko a že jo. Se na to těšej. Takže upoutávka už se běhá v kinech. Takže budeš mít premiéru. Právě na to posvícení, kdy ty budeš mít divák s babičkou svatého Václava. Jo, takže já nejdu na premiéru, mám babičku a děti, chápu. Takhle se to dozvíte při mým živáku, že na premiéru nejdu, to nevadí. Já si koupím lístek. Bude nové teletele, no tak to snad jako tohle dopadne. Ne, dívejte se na první dobrou na Voju, to je nové teletele, kde vlastně to režíroval, napsal hraje Vincent. A jsou to zase filmové, kde prostě jsou méně humpolácké, než bylo teletele. Humpolácký znamená.
Já tady čtu dotazy, které jsou tady, jenom nám všichni píšou, jak jsme hezký a je všechno nejlepší pro Miušku. Ale ty bys mohla tady vysvětlit, jako... Jak mohla zaspomínat na tvůj den porodu, víš? Jako na, s Mijou? Ano, jak ty jsi ještě ve 12 hodin učila na konzervatoři a pak si jela k porodu a ona se za 3 hodiny naučila. Narodila. Pravdě jsem rodila 12 hodin, mami. Krišpína. Ne, i Miju. A teď jsi ještě 13. ráno byla ve škole to jo, pak rozdat jsem, písemky nebo já co? Jsem dala, ne, myslím, že rozdat známky nějaký nebo něco. Pak jsem jela rovnou, protože ta škola, ta konzervatoř, kde jsem učila pod mámou, byla kousek, ne, jsem byla vedoucí oddělení, pozor. Byla kousek, ale už tam neučíme ani jedna, no. Byla kousek od Vinohradské nemocnice, kde, jelikož můj nejlepší porodník, doktor Radovan Vlk, myslím, že někam odlítal na dovolenou, takže jsme ten porod vyvolávali. A on mi udělal takový ten, pánové, teď asi neposlouchejte, nebo se poblijete, Hamiltonův hmat. No prostě je, to trošku uspíšil, tu cestu. Odmetl cestičku mi je. Že bychom to říkali nějak. No ne, tak Hamilton má, tak já buví, co si... My víme, co ženy, tak... ano, ale tak buví, co si po tím chvíli. No a co je mužům do toho, co pak vy víte, něco o těhotenství, to je jediný téma, který můžete poslouchat a vlastně k němu nemáte co říct. Kromě toho, Ježíš ta moje, když byla těhotná, to bylo. No takže viděla Hamiltonův hmat, já jsem si šla pak koupit pizzu. Vůbec nevím, proč já která pizzu nejím. A ještě jsme chodili okolo té Vinohradské nemocnice, aby, protože, se to aby se to jako celý vyvolalo. A já jsem porodila Miju, proč je to jako matka, nevím, myslím, že třeba v půl sedmý večer. Já si teda myslím, že to bylo ve 3 odpoledne. Ne, ale... to 100% nebyla už tma. To vím, že už byla tma. Ne, nedošla, nevypli elektriku. Ne, byla tma. Já jsem si říkala, že to není možný, jako ono už je tma, takže ten prakař se půjde rovnou ožrat. Už bylo otevřený bary. To bylo vlastně pro mě, já jsem chtěla projít co nejdřív, aby to se mnou aspoň chvilku byl. Samozřejmě pak hned odjel za Liborem Boučkem se ožrat a nebyl tam se mnou. Takže byla... Už tam měla holku, už tam měla vlhky, porodil Karkulku. Už jsem měla společnici. Takže my jsme tam, na... a já si pamatuju, že jsem z toho porodního sálu, protože jsem si říkala druhorodička, tak to v pohodě to já dojdu. A sestřičky říkala, paní Prachařová, to je super dobrý nápad, přece jenom jsem 12 hodin rodila, pak jsem rodila hrozně dlouho, nebo 10. A já jsem se zvedla, nebo se mi to stalo s Krišpínem, nevím. Zvedla jsem se a hned jsem oblela. Takže jsem nedošla. Tak to se stalo s Mijou, protože u Krišpína porodu jsem byla já a to jsem jí nedovolila. To je pravda, máma byla u porodu a to jsem měla epidural u prvního porodu a to jsme hráli karty a četli jsme si, já jsem chtěla koupit nějaký časopis a máma mi přinesla, když jsem rodila Krišpína Bravo Girl. A četli jsme si, jak přijít o panenství. S tím jako břichem, kdy máte ty kontrakce, je to úplně ta nejlepší volba, co můžete si číst a opravdu už nikdy nechci. No, ale já, když jsem na porodním sále s tebou, tak jsem měla za 14 dnů potom státnice z dějin divadla, takže já jsem byla na porodním sále a napříště jsem měla jenom ve slovenštině, to tehdy bylo, do dneška tu knížku mám, obrovská tlustá kniha, na těch kontrakcích jsem měla tu knihu a četla jsem si barokní divadlo, takže Bravo Garbo, lepší, já jsem se učila. 10 hodin je super, já rodila 42, s vámi je super humor. Bože, chudáku. No já myslím, že, ale ty jsi rodila, nebo ty řekni ještě svůj příběh, jak tě asi tak 15krát vraceli. A to já říkat nebudu, já jsem rodila 5krát, na tom není nic zajímavého. Aga, co ta tvá únava? No tak si jsem únava, já jsem to dneska říkala, protože já jsem dneska točila... Agáta se strašně přetěžuje. Agáta přijela z dovolení, měla vlastně dvouměsíční dovolenou, což normálně nemýváš. A vlastně do toho spadla po hlavě, protože Krišpín šel na operaci a vlastně si myslím, ani chlapi neuvědomují, jak ten stres tu matku, to je prostě horší než vánoční úklid, protože ten strach o to dítě strašně vysiluje, takže většinou ta únava dorazí, až když mu dneska vyndali stehy a vidíš, že to přežil a začíná nám chodit kolem nábytku, no, 11. Učí se chodit. No já vím, že jsem mu to nohu zlomila já, že za to se všechno můžu, já byla to nehoda, prostě to se někdy stane. Prosím vás, nedávejte babičkám hlídat děti, nebo to takhle dopadne. Ve 3 letech jsem mu zlomila nohu a do dneška vlastně z toho jsou následky. Takže já jsem... Ale on nemám, ne, že bych chtěla, máme, jako že by zlobil. No on zlobila táhně za mnou, já jsem na něj upadla a všichni říkáte, jak jsem hubená. Vidíte, jak jsem tloustá, že jsem vlastním zadkem zlomila vnukovi nohu.
No, ale počkej, já se oni se mě na něco ptali. Jo, máš kratě si, jo. Jsem si říkala, že sedíš tak odvážně. Že bych tady seděla v kalhotkách, ne. Někdy živák z kordy. Hele, jí bude za týden 17, musíme ještě počkat tak 2 roky. Až 3. Pozor, včera mi volala. Teda takhle volal mý chlapec. Ne. Já jsem neřekla jeho jméno. Její vůbec. Píp. Ne, nic, jestli bych jim píp, nesemila lístky na nějaký píp. Ticho. Ne, prosím vás, ty jsi hrozná. A co jsem řekla? Nic, mlč. Já o tobě taky mlčím. A o tvým píp. Kolik váží mamka? Asi tak 12 kilo. Ne, bohužel, už ne, už mám 50. Jak jde Kafe Poeta? Ježišmere, tak uděláme tady bratrovi reklamu. Cyril má... Cyril je náš bratr starší, kdyby to nikdo nevěděl, takový ten, co mu děláme reklamu non-stop a stále nikdo do té kavárny nechodí. To není pravda, on ve městě Slany na zahradě, která se jmenuje Kumpánova zahrada, tak on už tam vlastně celý léto jede kulturní programy, takže je to taková literární open air kavárna, on vaří kafe, ale k tomu tam zajistil. Byli tam tanečníci, koncerty, vážné hudby, čtení, scénické čtení, promítání alternativního jeho představení nebo alternativního artového představení. A teď vyhlásil Miss nebo Talent Slanýho tříkolovou soutěž, tak teď už bylo druhý kolo a bude, myslím, v finále. Podívejte se na stránky Café Poeta, ale je to vlastně bezvadný. Na Instagram nebo na Facebook, protože on v tomhletom následuje mýho tatínka, který vždycky dělal kulturní pořady, buď v Letohrádku Hvězda, nebo prostě na různých místech v České hudební společnosti a měl vlastně rád takový jako komponovaný pořady, kde jsou i diváci aktivní, takže on má i třeba tam knihovnu a vlastně se tam vyčtou básně a on ty knížky půjčuje. Vlastně mě vybral celou knihovnu, takže to je moje knihovna. A zase je tam vracej a on pak se všema v těch knížkách baví. Mně to přijde skvělý, jste vychovávaný úplně stejně a vlastně jako Agáta je přece jenom komerční a Cyril je teda hodně alternativní art, takže Café Poeta, Slaný, Umbánová zahrada. Já myslím, že jestli tam někdo byla, viděl mě, tak tam můj bratr na mě řve, když jsem chtěla udělat jedno kafe. Říkám, brácha, ty vole, tak mě tady asi ty lidi znají, ne? Tak já ti zvednu no, všech. Hygiena, nepůjdeš do toho, mě to taky nedovolil. Já jsem zase chtěla prosecco. A on říkal, mami, já mám Aperol Spritz. Já to nemůžu prodávat, protože on dělá všecko přesně, jak se má. A on řekl, já mám prostě vyskladněný Aperol. Tak ten Aperol z toho vylil do trávy a dal mi jenom ten. To prosecco, aby mu to sedělo účetně. Tak Cyril. Prosím vás, tady ještě je strašných dotazů na Soukupa, kde je. Já jsem odjela takovou... Práci asi. Já jsem odjela z Barandova, kde mám s ním jeden pořad a on po mně jich má ještě 8, takže on točí do večera. Tak. Jsem kousek od Slaného, určitě se zastavím. Zastavte no, se. No, Kumpánova zahrada. On tam, myslím, že třeba je od 11. Dnes mi přišla výplata a jsem děsně nasraná, tak děkuju, že mě bavíte. Chápem. Je to krutý, ale... Tak aspoň, že něco přišlo. Tak, aspoň něco přišlo a budeme sbírat klestí v lese. Ale zase víte co, aspoň jsme v tom, jako těch, co na tom... Je podobně, je víc než těch, co jako těch se to ani netkne, ty pracháči, těch je míň, tak ty jsou opuštěný a nás to se budeme prát s penězma je víc, tak si budeme navzájem pomáhat, budeme si půjčovat věci. Já si pamatuju, že jsem brala 840 korun městských divadlech a měla jsem tě jako miminko, tak jsme se vždycky s tátou hádali, jestli půjdeme koupit Sunar anebo Sparty, nebo kouřet. A já říkám, nemůžeš kouřit, když nemáme na Sunar pro tu Agátku. Ale vidíte to. On přestal kouřit a ty jsi vyrostla a měli jsme 840 Kč na měsíc v roce 85. Bráchové byly výborní nedávno v radiožurnálu. Ano. A zdravím holčičky z USA. Uce volky byly, ano, výborní tam byly, tipný. Tady všichni řeší, jako, že ano, bude všechno dražší, bude, no. Musíme... Tak ale my, víte co, my nevypadáme jako dvě ekonomky, takže jako... Já třeba ještě netopím, všichni říkají, jak to, že ještě netopíš. Třeba no to Jaromír... Budeš topit ještě v prosinci. Ne, třeba Jaromír se mě včera ptal, proč se topím. No. Tak. My tady máme krb a... Pojďme to neřešit, ale víte co, je důležitý zachovat si dobrou náladu. Pojďme si zachovat dobrou náladu. Jako. A dejte si pozor u voleb, koho budete volit, protože prostě jako... Říkala by si vlastně volit nová vláda, nebude já nevím, vlastně. My si nebudeme o politice. Ty vlny mám z kulmy. No ale
to si zapla tu kulmu v televizi, takže ti neubyla elektrika. Ne, já jsem hodně nově ty mobil, ale přišla televize, jo, přišla, se nedosví. Tak, ženy, bojovnice, velký obdiv, také netopíme, také netopím. Tak vidíte, září, jako za mýho dětství, můj táta topil jeden den v týdnu prostě, jako... Až to lednu jenom. No ale já jsem nás zvyklám, že můj táta byl... Ani to letní papír. No my jsme řezali noviny. To je strašné. Protože, ale víte, co za komunistů? Můj táta nebyl ve straně, byl perzekuovaný, pronásledovaný, byli jsme tři děti a vlastně to bylo jako... Takže já jsem zvykla jako z jedné cibule udělat nedělní oběd. Tak zase rozjedeme kuchařku pro chudý. To bychom mohli. Tady se bylo i spoustu dotazů, jestli bude nějaký výlet zase s mámou. Je pravda, že já jsem tady moc o prázdninách nebyla, proto nebyly ani výlety s mámou. Ale vy se taky moc nekoukáte, víte. Jo. Ale jsme rádi, že se vám líbily a určitě teda nějaké uděláme zase. Uděláme a nebo bychom mohli udělat to vaření pro chudý, to mi přijde ještě lepší. No a tomu můžeme jít na výlet. Nazbírat. Jo, tak to jsou zvědá ty, která nejíš nic, co... Já jsem všechno ze zahrady. Šípky a co tak. A Krišpín hrozně chce začít lovit a Krišpínu loví zajíce. Já to sbírám šípky. Ale já jsem řekla zajíc a tady tvůj pes poskočil. Možná půjdeš první na pekáč. No jo. Nebo to tvoje kliště, co máš na hlavě. Pozdravte mě, prosím, zdravíme. A kde najdem výlety s mámou? Tak všechny výlety s mámou najdete na YouTube. Musíte si dát Agáta slovo a výlety s mámou. A jich tam 9 asi. 13. 13. No, ale pojedeme, slibujeme. Vaření je super nápad. Mám strašně ráda Vančilku. Prosím mě, tady bylo spousta dotazů. Já to fakt rozjedem. Protože vždycky nás vždycky něco napadne tady s váma. My můžeme rozjet, jak se dá ušetřit. Ne, jako třeba jako nežádá.